Ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsem si pro vás připravil 2 kouzla a první, které teďka budu provádět, se jmenuje cestující mince. Takže v pravé ruce držím minci a v levé nemám nic. Tak, teďka necháme procestovat mince. Z pravé ruky do levé. Čáry máry fuk. A jak si můžete všimnout, mince se přemístila z pravé ruky do levé. Tak ještě raz. A teďka to zkusím z levé ruky do pravé. Takže. Čáry máry fuk. A jak si můžete všimnout, tak se mi mince objevila v pravé ruce. Mince procestovala z levé ruky do pravé. A teďka, kdyby jsme nechali z pravé ruky procestovat mince, že by neprocestovala ani do jedné ruky, ani do druhé. Takže to zkusíme. Jak si můžete všimnout, mince se neobjevila, mince tady není. Tak mince procestovala z pravé ruky, procestovala mince pryč, že nebyla ani v levé ruce, ani v pravé. Teďka následuje druhé kouzlo a druhé kouzlo se jmenuje brečící mince. Takže tady mám minci a jak řeknu kouzelné slovíčko, měla by mince brečet. Čáry, máry, fu. A jak si můžete všimnout, mince opravdu brečí. Takže zkusíme to ještě raz. Řekněme kouzelné slovíčko. Čáry, máry, fu. A mince brečí. Tak, tohle by bylo všechno. Pokud se vám dnešní video líbilo, mi můžete dát odběr a like. A u dalšího videa se uvidíme příště.